Tak Petru zdar, zdravím všichni rybáře a vítám vás opět u Body. Dneska máme středu, 2:30 odpoledne a já jsem opět vyrazil tady na ten náhon pokusit se o nějaký kapříky. Vzal jsem si jenom feedry, takže bude úplně lehká rybařina. Mám hnojáčky, foukačku, nějakou peletu, popinku, takže nebudu nic extra vymýšlet, nabiju tam hnedka hnojáky a pokusím se udělat nějaký rychlý záběr. Vzal jsem si sebou akorát takhle domácí krmítkou sněz vanilkovou. Budu krmit pouze do krmítek, protože voda je studená, nechci to nějak přehánět, takže čistě krmení jenom v krmítkách. Je ode mě asi 150 metrů kolega, který tady je od rána a říkal, že od rána měl akorát dva cejny a chytá taky na feeder. Říkal, že už asi za hodinu to zbalí a pojede, takže uvidíme, co se splete, ale je to teda bída, protože říkal týden zpátky, že tady si zachytal jak pán Bůh kapra za kaprem a dneska akorát dva cejny, někdy od 8 od rána, což je teda docela slabota, ale uvidím, třeba to rozhejbu, dám tam hnojáčky a pojďte se podívat, jak to bude dneska vypadat. Budu tady asi do 7, do 8 do večera, takže čas je a chytat budu i po tmě. Uvidíme, co to udělá. Tak zatím Petru zdar. Navlhčím si krmení, že to hezky pracuje. Takže klasický metod feederový krmítko a malinký háček, fokarbonový návazec. Tady od Foxe 25 prvej. Včera jsem si nazbíral hnojáčky a dám to společně tady s foukačkou. Mě tady funguje. Podívejte, krásný hnojáčky. Takže dám takhle žlutou, k tomu hnojáka a druhý dám třeba červenou, pak případně budu zkoušet, pokud by nebyly záběry, měnit nástrahy, dávat třeba jednoduše hnojáky nebo jenom foukačku. Mám tady i jahodovej povdr jako na zapráškování, panilkovej, takže můžu zkoušet ty takovýhle věci, ale myslím si, že bude fungovat. Tady ta klasika. Tak, krásně připravený. Do korítka. Druhá montáž připravená.
tak chytám zhruba hodinku a dvakrát jsem to přehazoval. Zkoušel jsem různý místa, kolega před chvilinkou odjel a zatím jsem neudělal vůbec nic, žádný podrb ani odcejna. Zkoušel jsem samotný hnoják i s foukačkou, zatím nic nefunguje, ale spíše to o tom, že ta ryba tady není teďka, protože si kolega říkal, že od rána neudělal prostě kromě jednoho cejna nebo dvou vůbec nic, žádného kapra, tak zřejmě ten kapr tady vůbec není. A buď to je na řece, anebo je třeba někde úplně dál, ale myslím si, že spíš ty kapři budou teďka najetý na řece a budou třeba tady jenom ojedinělý kusy, takže uvidíme. Docela sázím na to, má být zhruba za půl hodinky tma, takže sázím na to, že jak padne tma, takže by ten záběr mohl přijít a uvidíme, jestli připlavou, no, prostě o tom to je. Když ta ryba tady není, tak prostě nemůžu chtít nějaký záběry. Tak to je prostě, no. Častokrát si člověk tady zachytá jak pán Bůh a i sami jste to viděli, kdo na mě kouká, že jsem tady dělal jízdu za jízdou, zhruba před měsícem, jsem dával videjko a teďka prostě člověk nemůže udělat záběr, no, ale samozřejmě je chladnější voda, ale ty násaďáci nebo ty kapříci okolo těch 60 takhle na tu foukačku s hnojákem by se měli dát dělat i v zimě, jo, jako měl by v tom být nějaký problém. Takže hodím, ale opravdu říkám, myslím si, že jak se setmí, takže by ten záběr přijít mohl. No. Takže jdu to zase přehodit a přihlásím se snad s nějakým kaprem. Tak zatím držte palce. Tak už se hezky šeří a zhruba před 10 minutama jsem to přehazoval na večer. A teďka jsem měl první záběr. Jo. Nebylo to nic moc, ale takhle se to hezky ohlo malinko. Nevím, jestli to bylo od cejna nebo... Ale určitě ty záběry asi budou opatrnější, ale je to docela dobrý znamení, protože viděl jsem ji teďka dvakrát zhruba tam, kde chytám vyjet nějakou rybu na hladinu. Dělo se tam nějaký kolečko, takže je možný, že prostě to je tím, že ta ryba tady vůbec teďka přes ten den nebyla a je možný, že teďka třeba z té řeky, jak se táhne ten náhon, takže z té řeky teďka přes to korýtko třeba budou vyjíždět. Zhruba 8krát jsem to přehodil, takže i nějaký krmení tam asi bude, takže by se snad nějaký kapříci mohli zastavit a něco udělám, ale začíná být teda pěkná zima, třeba nějaký 3 stupně, takže doufám, že to bude brát, protože jinak tady zamrznu a odjedu domů, no. Tak držte palce, přihlásím se, když bude záběr. Hoši je tam první. Rozfrčel to jak blázen. Zhruba půl hodinky po tom, co zapadlo sluníčko. Tak jak by se to rozhejbalo. Tak je to takovýhle zlaťáček, malinký kapříček, tak 45. Ale super. První záběr tak po 2 hodinkách, tak uvidíme,
třeba to teďka půjde v noci. Tak záběr přišel na žlutou foukačku s nojáčkem. Jak se ještě šeřilo, tak jsem právě koukal na hladinu a přímo v tom místě, kde chytám, tak se udělali nějaký 2-3 kola. Právě to, že jako vyjel kapřík na hladinu a asi zřejmě už nějaká ryba tam najela. Ale krásná jízda, pak se zastavil, pak se zase začínalo rozdítě, takže jako záběr dobrý, ale kapříček malej, no, 45. Ale i takhle malá ryba dokáže zahřát v tomhle počasí. Jak člověk sedí a nic moc nedělá, ani nechodí, tak je opravdu docela jako zima. A takhle, jak se něco děje, tak se pak člověk zahřeje. Takže dám tam zase hnojáčka. Může to tam letět. Tak, kapřík to není, ale je to cejn. Okolo 25. Tak ho zrovna pustit. Tak, uplynulo zhruba půl hodinky od toho kapříka. A je 6 hodin teďka. A dostal jsem záběr, dal jsem čistě 2 hnojáčky. No a vytáhl jsem cejna. Ty tam zkusím dát znova. Ale vypadá to, že to budou zřejmě takový ojedinělý záběry. Asi opravdu už to nebude žádný kapří masakr. Ale můžu vám říct, že potěší v tomhle tom počasí i ten cejn. Jsou nějaký 2 stupně teďka. Zase rapidně ochladilo. Padá taková, přijde mě taková zmrzlá mlha padá. Jedem. Vypadá to teďka na kapříka. Na ty 2 hnojáčky, co jsem dával zhruba před 4 hodinkou. Teď jsem akorát přehazoval, nebo předělávám levej, protože jsem měl takový podrb na tom. A rozjeli se 2 hnojáčky. Hele, místo toho, co by se tendence zvětšovala, tak se spíš zmenšuju. Tenhle si má 35, tak má dohodně. Ale super. Je to druhý kapřík. A teďka zabral na 2 hnojáčky, takže jeden nechám na dno, na hnojáčky, druhý přizvihávám s foukačkou. Na to byl teďka taky záběr, ale prosek jsem ho. Takže uvidíme. Ještě vydržím a zkusím něco chytit. Vypadá, že jsem to prošvih, no, to bylo docela rychlý. Teďka to bylo na foukačku s nojákem. No, to mohl být taky třeba jenom přejezd nějaký.
tam. Není. A tak jsem ho prosral. No, nejdřív se to naplo, a pak jsem dostal padáček, ale netrefil jsem ho na foukačku s nějakým. Tak máme 8:30 a já už jsem původně myslel, že pojedu před 8:00, ale dělal jsem pro diváky živý vysílání tady od vody skorem 2 hodinky. Mezi tím jsem měl nějaký 3-4 záběry. Něco jste viděli, že jsem něco se neseklo, ale teď jsem to ještě přehazoval asi před 10 minutama, jdu si balit křesílko, věci, proutky ještě chvilinku tam nechám, kdyby přišel poslední kapřík, ale za dnešek jsem spokojený, čekal jsem to trošku lepší, že těch kaprů by se dalo nachytat víc, ale jsem samozřejmě rád i za ty 2 a nějaký ten sejn, takže aspoň něco a aspoň vidíte, jak to na těch rybách je, ale co bychom chtěli, je téměř konec listopadu. Teďka je 1 stupeň, je teda pěkná zima, já už jsem docela zmrzlej, takže to zabalím, pofrčím a pokud už se nic nepovede, nebude žádný záběr, tak to bude všecko. Já jsem rád, že se na mě díváte, že mě sledujete a to by bylo asi vše. Petru zdar, vyražte ještě na ryby a já rozhodně taky pojedu. Zkusím ještě letos udělat nějaký videjko na nějaký dravce, taky rád chytám dravce, takže uvidíme podle času a Petru zdar, vyražte k vodě. Čau.